po dlouhý čas, kdy mě doprovázela samota a smutek, jsem potkal anděla jménem Haniel. A tímto ti děkuji za vše, co pro mě děláš a za to, že jsi. Potkal jsem anděla, byla to Haniel. Ona to věděla, ale já to nevěděl. A tak jsem se choval, jak jsem chtěl. I když blbě jsem vlastně zněl. Pohled do těch nádherných modrých očí se mnou neskutečně moc zatočil. Ale anděl nic, jen pořád mlčí. Na židli se dál před světem krčí. Tak jsem dělal za sebe, dál volá. Její nervozitu jsem tím krásně zdolal. Pak navázal jsem s ní komunikaci. Zjistil jsem, že potřebuje pomoci. Uvízla na místě, kde nechtěla už být. O lepším životě začala si snít. Tak přistoupil jsem k anděli blíž. Řekl jsem, ty už snít nemusíš. Děkuji ti za to, že jsi splnili se mý tajemný sny. Splnili se sny, byl jsem tajemný já a ty. Děkuji ti za to, že jsi kvůli lásce zbourám všechny zdi. A já zbourám všechny zdi a vysvobodím jenom ji. Kdo je archanděl jménem Haniel? Je to anděl, co na zem sletěl, aby tu jeden lidský život prožila. Jako smrtelný člověk se narodila, pak i v 80 letech umřela a na nebe se opět vrátila. Musí tam být 3 životy lidský, aby mohla opět na zemi sestoupit. Haniel nám pomáhá těšit se ze života, neříkají nic, ani lakota. Hrůzdala by se pro každého člověka, je to totiž bytost mystická. Co zkušenosti má s lidmi spousty, tak mám tomu důvod prostý. Zamiloval jsem se do tebe podle pravdy, věnuji ti proto svoji nesmrtelnost navždy. Děkuji ti za to, že jsi splnili se mý tajemný sny. Splnili se sny, byl jsem tajemný já a ty. Děkuji ti za to, že jsi kvůli lásce zbourám všechny zdi. A zbourám všechny zdi a vysvobodím jenom ji. Děkuji ti za to, že jsi splnili se mý tajemný sny. Splnili se sny, byl jsem tajemný já a ty. Děkuji ti za to, že jsi kvůli lásce zbourám všechny zdi. A já zbourám všechny zdi a vysvobodím jenom ji.